Tak, jdeme na pravidelnou údržbu, výměna oleje, filtru, klasika. Doplníme oleje jak Vix černé, jak zrcadlo. Na zmrdaného imbusáka použijem bratra Tóra. Na tým vozejku si to musíme všechno oddeklovat, aby jsme se dostali k těm filtrům, tedy je filtr hydraulické nádrže. Tak, hydraulický, jeden. Protíká tady gufero na klíce. Nemoc vidět, ale teče to.